Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u již 10. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft ze Skyblocku a pokračujeme úplně naprosto přesně tam, kde jsme minule skončili. Nicméně jsem trošku za kamerou přemýšlel a rozhodl jsem se, že nepůjdeme dneska dělat to skladiště, ačkoliv by se mi to líbilo, ale zahájíme trošku něco jiného, zahájíme stavbu mobtrapky. Hodně jsem nad ní přemýšlel, ne tedy před tímhle dílem, ale už díl, už v podstatě je to docela dlouho, už je to možná v řádech měsíců. A rozhodl jsem se, že udělám nakonec úplně takovou tu klasickou jednoduchou, protože ono nemá nějak smysl se tady stavit s něčím víc efektivním. Tady ta mobtrapka je efektivní v podstatě každá, takže uděláme klasickou s těma vodníma proudama, úplně tu základní. Nebude žádná zvětšená nebo žádná na expy, protože expy zatím taky nejsou potřeba. Nicméně, co jsem chtěl říct, ten skyblock teď pojmu tak, že to postavíme standardně, klasicky, nebudeme dělat žádný mega vychytávky. A pak uvidíme, co se všechno dá, pak si třeba dáme ještě 2, 3, 4 díly, až doděláme všechny úkoly, které by mohly být jako nadstandardní. Vy třeba udělat si redstoneový cobblestone generátor, nebo prostě takovýhle věci, nebo udělat si, já nevím, redstoneový farmy a takovýhle věci, protože si myslím, že ta mobtrapka, že by mělo jít, že budou padat čarodějnice a že bychom měli mít i nějaký redstone a uvidíme, co všechno půjde vymyslet a co všechno půjde udělat za úkoly. A případně pokud by nám nestačila, pokud bych si uznal za vhodný, že potřebujeme větší efektivitu, tak samozřejmě není problém potom postavit nějakou větší, nějakou sofistikovanější a trošku si s tím vyhrát víc. Ale aktuálně to nebudeme hrotit, aktuálně potřebujeme nějaký elementární přísun surovin, včetně dropu z mobů, nebo jak se tomu řekne, lootu. Takže tak. Jak vidíte, tak tady odbourám tady tu nechutnost, kterou už nikdy stavět nebudu, jsem se rozhodl. No já budu, vždycky to budu stavět, protože vždycky to dělám a vždycky to budu stavět. Jak už jsem předesílal na začátku v podstatě tohohle let's play, tohohle týhle série, nebo když jsme tady rozmýšleli to rozvržení, tak to uděláme tady naproti portálu přímo, což znamená tady někde bude dopadová plocha na mobtrapku. Nechci to mít úplně blízko baráku, proto jsem se rozhodl to udělat takhle. Trošku jsem přemýšlel, že bych tu mobtrapku jakože udělal tady pod tím, jo. Jako nevím, možná teď, když nad tím přemýšlím, jestli to je úplně blbý nápad, taky nevím. No. To bych jsem to fakt tam musel vypínat potom, to bych jsem potom musel mít glowstone a udělat si jako vypínatelnou. Že bych tady pod tím měl, že by jako tady se to prodloužilo a tady ten čtverec, jakože by byl strop tý mobtrapky, oni by byli pod tím, já bych tady potom jenom skočil někam dolů a jako to pořešil, ale. Ale nějak se mi to nechce líbit a hlavně teď koukám, jakože tady to nemám úplně vůbec vyřešený, jo, tohle, ten základní, ten blbec, to nevadí, teď to nebudeme hrotit, teď tady dáme tohle, to ani nebudeme řešit tohle, tak, ono je to 3, že jo, tady je ta, já si to musím tady načrtnout, to já tady mám nějaký, no stejně si vezmu ještě nějaký další, tak, šup. Tak. Tady vlastně takhle půjde cesta, že jo? Tudyma. Tak, a půjde sem. A tady půjde do portálu, tady možná to nějak ještě obestavíme. A na druhou stranu, což znamená tudy, půjde k mobtrapce, jo? A ta mobtrapka, zatím ji necháme asi i na pavouky, no. Zatím ji necháme na pavoučky, tady to takhle můžu dodělat, aby to bylo jakože hotový ta cesta. A jak to je tady daleko k tomu? Já bych tady rozhodně, možná bychom měli možná ještě ze začátku jenom tak nějak obestavit tady ten portál, protože aktuálně případně, jenomže já tady nemám víc obsidian, takže já jsem ho nemohl zvětšit, jo. Tak tady by to mělo být asi udělaný, takže tady, moment, si vezmu nějaký ty. Nějaký šutry tady, mám tady nějaký vypady, mám super, výborně. A trošku to tady obestavíme, protože se mi to nelíbí takhle. A jakoby bych to chtěl udělat takto. Jo, takto to tady bude. Aby to prostě sedělo, aby to lícovalo. Tady to samozřejmě taky, ještě takhle vezmu. Tady. A to samý tady. Jo, takhle jakoby to bude, jenom pro představu, aby jsme viděli, jak to je daleko, tak do portálu to je tak, raz, dva, tři, takže tady někde,
by měla začít dopadová plocha. A ta bude taky dvakrát. No. Možná bych to tady mohl trošku změnit. Možná, že to nebude takhle, že to bude tady dvojitý. Možná, že jo. Asi určitě. Tady tu cestu takhle zdvojíme. Jo, tak to udělám. Tady to bude normálně do portálu dvojvstup. A do mobtrapky taky, protože tam vlastně to bude obojí dvojitý. A tady uděláme dopadovou plochu na mobtrapku. Tady. Tady. Takhle. Tady bude dopadová plocha. Jo, to bude OK. Tady přijdem do toho, nebo do, tady můžeme mlátit. Tady samozřejmě okolo toho bude ještě spousta věcí, ale teď potřebujem. Z čeho já ji postavím, tyjo? Z čeho já ji postavím? Asi z vypáleného šutru, protože to jakože rovnou, aby to vypadalo nějak normálně a z kombinací z dřeva a šutru. Takže já si tady nechám, je jasně, já nebudu mít ale ten, já nemám uhlí, kolik mám uhlí? Raz za tři, čtyři. Tak a z dvou si vypálím další uhlí. Jo, to si můžu vypálit tady z těch. OK, tak tady pojď vypalovat uhlí. Tady pojď vypalovat 32. Tady pojď vypalovat 32. A tady pojď vypalovat 32. Ne, tady 32, tak. A já jdu pokosit za kamerou tady ty stromy, ono se mi mezi tím něco vypálí a zase až to budu mít tady zkosený, tak budeme pokračovat. Šup, a je tam, poslední. OK, takže to máme pokosený, půjdeme se vyspat. To bude jenom teďkom pryč, ať se to trošku tady můžu vzpamatovat. No hele, jabko, výborně, super. Jabka máme docela, jablek máme docela dost. Tak a tady to budeme pomalinku vracet zpátky, protože se mi nelíbí, jak jsem to tady nechal takhle laxně bejt. A my něco uděláme a někde to rozvrtáme, takže to musíme vrátit. Doufám, že se tam nic nespavne. Půjdeme se vyspat a uvidíme, kolik se nám stihlo vypálit věcí. Tak šup, pojďme spinkat. A načrtneme si jenom nějakou tu plochu, trošku si to rozvrhneme, ať to je takový různorodý, ať teďko nestavíme varák dvakrát po sobě. A já nevím, co všechno, a mohl bych začít těžit taky to jídlo, že jo. Já trošku jsem úplně zapomněl na to, že vlastně bych mohl taky něco jíst a všechno mi dochází tak nějak. Takže pěkně si to tady natěžím teďkon. Ať máme nějaký melouny do zásoby. A to samý tady, že jo. To je docela dobrý zdroj jídla. Tak, tady, nevím, proč to mám takhle blbě tady. To si musím ještě upravit. Teďkon se najím tady toho. A ty brambory zrovna jsou fajn, že jo. Na to jídlo, protože ty si fakt opečete. A tak kolik tady mám toho? 16, výborně. Tak pojď dalších 32. A mám tady, já určitě tady mám ještě tu. Mám, super. Tak výborně. Šup. Tak. No, Pedro dě... Hej, lol, hustě. Jak to bylo dobrý, jak to v tom vypadalo zvláštně. Tak šup, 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 šup. A brambory nějaký, 2, 3. Tak, super. Jo, OK. Pojďme si nějaký ty brambory vypálit, i když ono se mi tady ještě zatím to nechám bejt. Nepotřebuju. Tyjo, ty slaby se mi určitě budou hodit, ale. Já musím někoho rozmyslet, jo. Nahoru si postavíme cestu ze dřeva, že jo, to mám nejvíc, takže to si můžeme postavit nahoru cestu ze dřeva. Nějaký kraje bychom si měli postavit asi z těchto těch vypálených šutrů, jo. Ty kraje určitě. Jo, to si uděláme tady tyhle ty frajery. To jich mám jenom stack, jo. Jak ono to bude velký, já si to nedovedu teď představit. Máme takhle kraje a takový ty spotky uděláme z těhle vypány a pak ty samotné spawnovací plochy uděláme zase z těch dřev, ať to je trošku odlišený. Ale já budu si muset vypálit tady ještě 8 a 8 si dáme a ještě raz za 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak a ještě raz za 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, tak. Já si možná přidělám nějaký pece tady. Pecet, jo, ještě aspoň dvě, nevím, proč se takhle bojím toho. Tak další dvě pece si tady dám, šup, šup. A kolik mám tady, mám, no jasně, raz za tři, čtyři. Tak pojď, šup, šup, počkej, co blbnu. Tam mi stačí jenom, co, dvě, jedna mi tam jenom stačí. Jenom jedno mi tam stačí. Tak. Hele, tady už se to dovypaluje. Tady taky. Už
Já si udělám ještě dvě ty pece. Tyjo, to není zas taková darda, abych si tady nemohl udělat tolik pecí a fakt mi to potom zrychlí tu výrobu, že jo? Protože teď tady vypaluju hodiny. Tak, tady jeden, to by mělo vypálit 8 kousků, to samý tady. Jeden, to by mělo vypálit 8 kousků. Tak ty už si to tady vypálil, takže ty by tady zase dáme 4. A dáme tady vypálit 32 těle a vy byste to taky teda brzo už měli. A výborně, hotovo, hotovo. Tak další 4 a dalších 32 kousků. Tebe dám teďkom pryč, protože tady jsi úplně na blbým místě. Konečně tě přemístím někam inteligentně, nebo jsme v rámci možností inteligentně sem. Tak vy mi vypalujete uhlí. Ne, tady jsou ty šutry. Výborně, začíná se nám to rozjíždět pěkný. Šup. 2 staky. To je za mě OK, to by mohlo na něco vystačit. Zbytek si tady vemu, půjdu si ještě vysázet tady dřeva, protože opravdu potřebuji spoustu toho. Tyjo. Wow, drsný, 3 jabka. Výborně, máme staklingů, což je super. Ale nemáme jedinou sekirku, to se mi nelíbí. Tak ještě jdeme pro sekirku. Nemáme u sebe sekirku. Neva. Nevyrost mi? Nevyrostla ještě. Sekirka mi ještě nevyrostla. Tak tebe si vemu. Potřebuji sekirku. Šup. Tralalalam, bum. Tak. A jdeme na to, pojď. Z tebe taky můžu dělat uhlí, když už nic. No. Jinak určitě to ze začátku, jak jsem říkal, necháme i na pavouky, protože je to důležitý mít ty pavouky. Teďkon, abychom mohli mít dostatek té vlny a mohli si postavit ten bílej barák, protože takhle se mi to vážně nelíbí. To už jsem ale minule zdůrazňoval několikrát, takže už to dneska rozebírat zase tak nebudu. Tak výborně. Hotovo, tak. Nepotřebujeme, počkej, radši možná jo, tebe jo. To si vezmeme ještě nějaký tady dřevo. Tak, to by mělo stačit. Tebe nepotřebuju. Případně bychom to mohli udělat stědleno. Hele, vypáleno. Nevypáleno. Nepoužíváno. No nic, zatím to takhle necháme. Tohle to nepotřebuju, tady ty věci potřebuju. Tak ještě si radši vezmu 2. A za 3 ještě si vezmu jednu sekirku. Teda krumpáč. A jdem na to. Tak, co já vím. Že si tady můžu vzít nějaký dřívka. Tak. Co já vím, tak. Ještě moment. Ještě jednu věc. Uděláme pro zichr. Aspoň malinko. To upravím. Tak, co já vím, tak ono to musí je vysoký nějak 21 nebo 22, to přesně právě nevím, takže to radši uděláme vyšší. Spíš vyšší než nižší, ať radši umřou všichni, jakoby 100%, než aby nám někdo přežíval, protože pak jakoby to posouvat vejš je to, takže to uděláme regulérně 25 bloků. To by snad mělo stačit, neříkám to ani tak na 100%, ale snad by to mělo stačit, což znamená, teď jsme na úrovni F3, teď jsme na úrovni Y65, což znamená plus 5 je 70, plus 20 je 90, což znamená na úroveň 90, jo. I tak budeme stejně počítat, ale. 2, 3, 4, 5, 6, 14, 15, 22, 23, 24, 25, umím počítat? 90. Hej, ale vypadá to krásně, tyjo, skyblůček můj, heleho, chlapečka, no jo, šup, print screen. Tak, výborně, teď se pokusím dostat dolů, tady odsud, jestli to půjde. Tak, tady to si pěkně odkopu, tady tu cestičku si tady necháme. Jinak, pak to uděláme stylem tím, že já si tam prdnu vodu nahoře, tohle to odkopnu, nechám to nahoře uzamčený, a pak jenom sjedu po té vodě dolů a pak jakoby, jo, tu vodu vezmu nahoře a sjedu po ní dolů, aby náhodou mě nezabili, nebo regulárně, takhle, pokusím se to udělat tak, aby mě nezabili. A teď přemýšlím nad tím, že já vlastně tady nemám vůbec osvětlení na tom schodišti, což je chyba, takže rovnou, jak to takhle odkopnu, tak si zajdu pro osvětlení. Tak.
vlastně díky tomuhle schodišti i víme, kde je přesně ten střed té trapky, že jo, takže myslím si, že takhle to je fajn, ten začátek. A dneska si uděláme takový tu první plochu, tu kostru. Tak. Super. Dobrý. Snad těch 25 stačí, jako v nejhorším jsme klesli tady, ale myslím si, že to stačí. Vezmu si papu. A jdem na to. Tak pojď, kde si papu? Pojď, sníme tebe. Pojď, oči jsou fajn, oči jsou dobrý. Snad mě nezabijou. No, teď jsem přemýšlel, abych si mohl nechat nějaký lektvary, pak jsem si říkal, že lektvary, tak až za hodně dlouho. Tak běž pryč, oko vošklivý, tak tady si vezmu nějaký tohle. Co jsem to chtěl, jo, ty torčky si vzít nějaký, jasně, no, ty potřebuju docela. A mohl bych si vzít jednu bedinku nahoru. Kdyby náhodou jsem tam něco chtěl si položit nebo tak. Tak torčky budeme tady postupně skládat. Aspoň tak jednou za čas. Nerad bych, abych tady po cestě něco potkal, to by mě úplně jako nepotěšilo. Tak, to neříkám, že to schodiště je nějaký super bezpečný, ale svůj účel plní dokonale a myslím si, že to zvládneme. Nejhorším bychom se zabili, no. To se dá dělat. Tak. No nic, začneme. Takže první uděláme klasický prsten, že jo. Ten základní prsten. To je jasný. Jinak tu farmu jsem si fakt nepřipravoval, jsem si natolik jistý, že bych to měl zvládnout, že jsem se absolutně nepřipravoval na ní. Základní prsten. Šup, kterým budou propávat. Vejdou se do toho i pavouci. Teď, tady to musí 100% dva vysoký, že jo? Jo, aby z toho nemohli vylíst, z toho proudu vody. Tak, to máme, tady připude proud vody. A tady to bude dlouhý 8, což znamená 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tady bude kraj. To znamená 9, takhle. Jo, tak jen zbude kraj. No, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tady bude kraj, takhle. Což znamená, že tohle to je raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. OK. Jdeme dál. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a kraj. Šup. Nesmí zapomenout osvětlovat. Což znamená šupsem. Buch. Šupsem. Tak. Dalších třetích 8 už. 2, 3. Počkej, mohu vypnout tu F3, to je můj zlozvyk. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A kraj. Kraj. Šup. Zpátky. Výborně, a poslední kraj. Jo, tahle to není osvětlený, koukám. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a kraj. Kraj trapky. Tak, šup. No. Výborně, tak. Teď. Jasně, tady uděláme takhle kraje. Ty mi podle mě na to určitě stačit nebudou, ty šutry. Ale vypelou se mi už nový, takže by to snad jsme mohli nějak zvládnout. Vojede mi nestačí, abych tady udělal další. OK. Ale stačí akorát, výborně, vlastně 7 to bylo. Tak a teď mám dilema, jo. Jestli tady už to udělat dřevem, protože tady to zvenku vidět nebude, že jo. Tady se nebude vidět jenom už to dřevo, i když tady udělám těma šutrama. Jo, i když bych tady udělal šutry, tak sněh tady už bude vidět jenom to dřevo, protože tady už bude dřevo. Zevnitř to bude vypadat hnusně, ale zvenku to bude vypadat úplně stejně, takže já si myslím, že bych to možná udělal dřevem. Jenže tady ten kraj musí být stejně šutrama, že jo? Tady to musíme dodělat, takže stejně si půjdem pro nějaký šutry ještě. Tak, snad nespadnem. Pojďme pro šutry, rovnou se vyspíme, ať se nám to dělá líp. Já už zase nahrávám přes 20 minut, ty jo. Já nějak to nevychytávám teďkon, ten skyblock, podle mě je strašně dlouhý, ale už to tady máme epický, no, teďkon jak tady běžím, tak už to vypadá dost drsně tady u nás, tak fajn, pojď se vyspat, Pedrouši. Už to začíná být obyvatelný pěkně, fakt to začíná být hezký.
že tady trošku žijem líp na jiný úrovni. Tak výtečně, tohle je creeper, ne, na tom, nebo se mi to zdálo. Hlavně prosím tě zase nelez dovnitř, prosím tě. Ježiši Kriste. Pane bože, tak pojď. Ale pojď ke mně, pojď na mě, pojď. Hele, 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 hele. Mazej dolů. Tak. To se mi nelíbí tady to, to se mi vůbec nelíbí, takže opět uděláme šup, šup. Šup, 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 šup. Tak, šup a šup. Tak, a nechte to. Nazdar, chlape! Jedu nazdar! Ukaž se, ty čunčo jede. Nazdar, jdeš dolů. A mě do mě nesekni. Hej kámo, co s tebou? No schodím tě. Běž. Tak, jsem to vymyslel, co s tebou. Výborně. Tak, pro co si to jdu? Jdu si pro vypálený šutry, už vím. Tebe dám pryč už, ať už tady konečně neoxiduješ takhle divně. No. Příště rozhodně půjdeme dělat skladiště, tyjo. Ať už to skladiště máme, ať už tady nemá takovýhle brajgl. Tady nic, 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 tady nic. Jo, tady jsou. Vítečně, tak, kolik tady máme uhlí? Výborně, dost. Tak, kolik máme ještě těch? Budeme muset taky už udělat nějaký klad. Já tady budu muset udělat takových věcí, že mi z toho dobře nebude normálně. Tak čtyři, čtyři, čtyři. Tak pojď šup. Možná bychom mohli udělat dva, jenom po dvou, ať to je rychlejší. Takhle. Dva, dáme tam 16, dva. Dáme tam po 16. Ať to je rychlejší, že jo? 16. 16. 16. Ne, opačně. Ne, tady už nebudem dát, to stačí. Takhle. 2. 2. 2. Tak, teď by to mělo relativně rychle vypalovat. Zatím si uděláme tady ještě nějaký ty. Jako ještě to, stack jich máme, no tak to je fajn. Dokonce přes stack, ale... Jako ideální to není, tohle to všechno nepotřebuji. OK. Co kdybych se teleportoval tam nahoru? Jsem tu. To byla blbost. Tak, pojďme. Tady to rozhodně doděláme takhle celý, ať to vypadá inteligentně. Musíme si dát záležet, ať vypadá i ze spoda teda normálně. Tak. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. No, a tady bych to jakože prodloužil, že jo? To se mi úplně nelíbí tamto. Jdi pryč. To se mi nelíbíš. Jdi pryč, ty se mi tam nelíbíš. Tak běž. Hold, přijdeme tady o jeden shooter. A takhle to vypadá hezčí. Bez toho. Tak, že tě nechytím, viď? Nechytím, no to nevadí. Takhle, to samý tady, to bude vypadat hezčí, že jo? No, 100% to bude vypadat hezčí. Tak, pojď, tebe bych mohl i možná zachránit. Nemohl. Běž pryč, to se nedá nic dělat. Tebe určitě nezachráním, tak. Takto, což znamená, že tady to bude. Tak, tak. Pojedeme takhle. A tady pojedeme takhle. Aby to korespondovalo s tím. Výborně. Tady další. Tak, tak. Tady jedeme další. No, no, no. Tak, tak. A tady jedeme poslední. Rampl. Tak, tak. Výtečně, super. No a teď to tady musíme bohužel takhle dodělat. To je jedna věc, kterou musíme udělat. A nebo to nemusíme tady dodělat a můžeme dodělat kraje. A tady to nechat být, protože tady to vidět prostě bude jenom zevnitř. A jakoby mobové to tady nemusí mít úplně nadizajnovaný. Jo, že to tady můžeme udělat dřevěný. I tady to můžeme udělat dřevěný. Jako přece jenom ty šutry jsou takový hůře získatelný než, ty, než to dřevo. Tak, tady vlastně celý to můžeme udělat dřevěný ten vnitřek. Jenom tady ten rantlík okolo musíme 100% udělat šutrovatý. Já vám to ukážu, jak to myslím. Takhle, tady ten rantl musí být 100% ze šutrů, že jo. Ještě jeden. Takhle. Jo, ten musí jít šutrů. Ze šutrů.
Tak samozřejmě v ideálním případě, když bychom nebyli omezeni materiálem, tak bychom to mohli celý takhle udělat takový jakoby plochu tady, ale vzhledem tomu, že teďko na tom nejsme jakoby s materiálem úplně nejlíp, tak to uděláme ze dřeva, že jo, takhle. Protože stejně tady ty šutry, které bych tady dal, tak by nebyly vidět, jo, zde z dola. To vypadá úplně stejně, jako kdyby tady byly šutry. Takže tady bude vlastně spawnovací plocha teďko. Jo, takhle tady. Tady takhle dostavím. Tak. A hotovo. Jo, tady dáme samozřejmě nějaký torče. Pár torčí jenom, jo, ať se tady nic nespawne. Tak, by mohlo stačit. Ještě když tak nějaký přinesu. Jo, takže takhle si myslím, že ta trapka by měla vypadat OK. To samý uděláme všude po okolí. Já už nahrám strašně dlouho, takže dneska to vypnu. Příště budeme zase pokračovat chvilku ve stavbě skladu, možná cobblestone generátor někdy uděláme a pak dokončíme tu trapku. Ale tak už je takový základ, se kterým jsme začali. Já každopádně můžu jít stejně dolů, protože ať vidíme, jestli umřu nebo neumřu cestou. Protože potřebuji další materiál. Takže tak. OK, děkuji vám moc za zhlédnutí. Doufám, že vás dnešní díl bavil. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, tak rozhodně. Hele, mami, vidíte, že to vypadá úplně stejně. Tak. Moment. Pokud se vám líbilo, rozhodně, jo, super, rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád a budu se na vás těšit samozřejmě v příštím Let's Play ze hry Minecraft, ze Skyblocku nebo i z jinýho. Takže jo, mějte se fajn, těším se příště, ahoj.